Moje meno je Dirk Dahlberg. Ja som vystudoval politológiu a východoevropské dejiny v Lipsku a v Prahe. Pracujem na Ústave politických věd na Slovenskej akademie věd. A ja sa zabývam politickou filozofiou a dejinami politického myšlení. Politická filozofia to je praktická filozofia, to znamená, táto filozofia sa zabýva lidskými problémami, tak predovšetkým lidským soužitím. Řešíme otázky, co je nejlepší štát, jaká je nejlepší ústava. Pokud se díváme na minulosti, můžeme zjistit, jaké politické myšlení k řešení jistých politických problémů už existovaly a můžeme se dívat na to, jestli tyto řešení jsou i pro aktuální problémy užitečný. No, já jsem přijel na Slovensku, protože měl jsem možnost tu vypracovat obrovský projekt, v kterém se zabývám politickým myšlením čtyř československých disidentů, to znamená konkrétně Petr Uhl, Egon Bondy, Milan Šímečka a Miroslav Kusy. Saspro mi dalo tu možnost to řešit ten problém, to byl pro mě docela důležitý, protože tu jsem mal a vlastně do jistý míry ještě mám možnost se jenom věnovat tomu tématu. Já mám pocit, že tady na Slovensku mám docela volnou ruku to připravovat i dokončit tento projekt. Vlastnosti, jaký má mít vědec, podle mého názoru, to jsou tvrdohlavost, to je schopnost přijmout kritiku a vlastně musí mít docela vysokou toleranci frustrační. A predovšetkým v humanitních vědách a tady především v politologii, podle mého názoru je docela důležitý nebýt ideologom. Politologie, sociologie, humanitní vědy by mali mít mnohem víc sebevědomí, protože my dáme odpovědi na aktuální problémy, na aktuální otázky a právě proto myslím, potřebujeme mnohem víc sebevědomí.